Pane Frtělo, první poločas utkání se Šlonskem vypadal velmi dobře z naší strany, ale soupeři darujeme dva góly. 100% souhlas, dostat góly ve druhé a ve 40. minutě je prostě špatný. A nemluvím o tom, že vstoupíme do druhého poločasu a dostaneme hned góla v první minutě, takže dneska jsme prohráli, protože naše obranná fáze byla katastrofální. Čím to je? Je to tím, že jsme se vrátili z kondičního soustředění a narazili jsme na soupeře, který je vlastně vyladěný před startem ligy? No je to tím, že jsme v těch osobních soubojích byli naivní, byli jsme pomalí, nebyli jsme tolik důrazní, ale to vůbec neomlouvá, že jsme v nějaké fázi přípravy. Je to o tom, aby jsme právě načetli toho soupeře do 5 do 10 minut, jak je na tom pohybově, a my jsme věděli, že budou rychlejší, že budou dynamičtější, má to svoji logiku, ale vůbec se na to nebudeme ani nesmíme vymlouvat. Je to o tom, že i tenhle zápas, který možná ta porážka byla pro nás až krutá, ale soupeř vlastně, nechci říct z minima, vytěžil maximum, ale trestal nás nekompromisně, takže i takové srovnání s tím velkým fotbalem dneska bylo pro nás, doufám a věřím, prospěšný. No, můžeme si vzít hlavně z té první půle nějaký pozitiva? No, bylo tam hodně pozitiv, ale po dnešním zápase budu spíš kritický, protože fotbal se hraje v rychlosti, fotbal se hraje na 1-2 doteky a i v té obranné fázi, prostě když třikrát se nepoučíme a za určitýho vývoje utkání ještě jdeme do brutálního rizika, kdy si tam nějakým způsobem kličkujeme jako stopéři a myslíme si, že ten soupeř nám to bude papat, tak tohle si doufám ti hráči uvědomí, že na takovýhle riziko to není myslitelný hrát. Tak do soutěže máme naštěstí dost času na to, abychom na tomhle zapracovali, ne? Ale samozřejmě, jenomže já jsem řekl klukům, že ten fotbal nehrajou týden ani měsíc, to prostě každá pozice má daný úkoly a někdy je to na úkor ofenzivy, tak jestli nemám sílu útočit, no tak se zaměřím na kvalitní defenzivu, takže nahánět výsledek za stavu 3-4-0, že najednou to otevřeme a budeme chtít dát aspoň nějakého góla, tak i v té taktické fázi jsme dneska prostě selhali.